manželem. Tak jsem se rozhodla pomstít tím, že jsem prozradila tajný recept na jejich sušenky. Nezapomeňte si ho uložit, abyste o něj nepřišli. Do mísy dejte 1 hrnek másla, 1 hrnek cukru a 2 lžičky soli. Vše promíchejte a přidejte 2 vejce, pak míchejte, dokud nebude struktura jako na videu. Přidejte 2 hrnky mouky, 1/4 hrnku hořkého kakaa a půl lžičky jedlé sody. Suché přísady přidejte k mokrým přísadám a promíchejte, dokud se nespojí. Vyjměte těsto a vytvarujte z něj čtverec. Poté ho zabalte do plastové folie a nechte hodinu odpočívat v lednici. Po 1 hodině těsto rozválejte a pomocí sklenice na šampaňské vytvarujte sušenky. Tyto sušenky položte na plech a pečte je 15 minut. Při teplotě 325 stupňů. Do samostatné misky přidejte půl hrnku másla, 2 hrnky moučkového cukru a 1 lžičku vanilkového extraktu. Míchejte, dokud nevznikne pěkná krémová hmota. Je čas sestavit sušenky. Nyní znáte tajný recept na sušenky Oreo. Pokud jste se dostali až sem, můj šéf v Oreo se bezdůvodně